Tak já se ohrazuji, a teď činím, ohrazuji se vůči panu Krejzovi. Víte, pane Krejzovi, to doopravdy, vy tady mícháte hrušky s jabkama. Ono to je prostě úplně trošku jinak. A co se týká toho, že tady někdo něco krad, tak já se ohrazuji. Ani jsem v tom zastupitelstvu neseděl. Ono to tak není. A my jsme o tom se spolu i bavili. Prostě Ministerstvo pro místní rozvoj, která připravovala privatizaci bytových jednotek, tak jednoznačně tenkrát prohlásilo, co je součástí nemovitosti. A to je to, kam se podá, my se točíme klot. Oni to definovali, že jsou to pevné součásti, které jsou spojené se stavbou, jsou prostě součástí nemovitosti. Pak nastala změna, protože samozřejmě byly různý právní výklady, právníci se do toho vstoupili a pak se to začalo vysvětlit, pak se dávali judikáty, tak se řeklo, co bude. O tom se nechci bavit. Další věc, o čem hovoříte, co se týká té kotelny, ta kotelna přijde do majetku SVJ, to bude v jejich majetku. A oni si rozhodnou o tom, kdo jim to bude provozovat. A jestli jim to bude dál provozovat dálky, nebo si to bude provozovat sami, to je jejich narých rozhodnutí. Problém nastává v tom, že vy teda pořád operujete svým SVJčkem, který máte v kapitána Jaroše. A já, když jsem se vyžádal od dálky, aby mi ukázal, jaký dali nabídky vám, vaší ty kotelně, a když jsem si to porovnal, tak byste na tom prodělali, byste si rozhodli, že si to budete sami nakupovat zemní plyn a budete mít dalece dražší, protože ten zemní plyn je dvousložkový, budete to mít dražší, ale tohle já vás o tom nepřesvědčuju. Tak je otázka, a neříkejte, že oni prodělají, nebo že proděláte. Vy proděláte teď vy, protože dálka vám tam nabízela to teplo za dalece nižší cenu. Sice na dvakrát, jak mi bylo sděleno, ale nabízeli to za nižší cenu. Takže je otázka jenom s tou firmou vyjednávat, jakým způsobem vám bude prodávat teplo. A to je to samé je u toho SVčka. Já bych chtěl jenom ještě upozornit na jednu věc, a to je velice důležitá, protože dálka zaplatila, a to je to nevýhoda v té smlouvě, že už zaplatila teplobyty 15 milionů korun, to znamená, oni si předplatili nájem, a to je problém kapitána Jareše, kdy dneska dálka žádá o navrácení alikvotní části toho nájmu a bude to jako předmětem diskuze a to samé bude prostě i ve Švermově ulici. Takže to si myslím, že bude jako vážná věc, aby jsme to si prodiskutovali a je to věcí SVčka a myslím si, že to SV se bude muset nějakým způsobem rozhodnout a tuhle problematiku bude muset řešit. Děkuju. Děkuji. Pan Krejza po druhé, prosím. Prosím. Jak teď pán Vork prohlásil, že oni do toho vložili peníze a budou je chtít dostat zpátky. A to je právě tady v té větě. Změna prohlášení vlastníka se podle vůle všech vlastníků jednotek nedotýká dosud nabytých práv. Takže i to právo, aby dostali ty peníze zpátky. Čili jestliže vy to převedete na to, tak oni budou muset se nějakým způsobem vypořádat s nima o ty peníze, které oni budou chtít dostat, protože ty povinnosti na ně přecházejí. Jo, jestli tomu rozumím, jak to pan Vlk vysvětlil. Protože oni to budou chtít, ale vaše to už nebude, obce. Tudíž dle dobré víry oni do toho vložili peníze a budou je chtít dostat. Čili z toho společenství. Jestli tomu dobře rozumím, možná, že se mýlím, ale tak jste to pane Vlku řekl. Čili oni nevědí, do čeho lezou. A ještě další věc, když oni nabízejí nějaký, že nás budou, čili oni nás pak budou fast tlačit, protože jakmile to takhle dopadne, pane tak Krejzo, oni tady, budou chtít ty prachy pane dostat. Krejzo, vy tady spekulujete, beru vám slovo a požádám našeho pana doktora Vávru, aby dal vysvětlení k tomuto materiálu. Neměl jsem 5 minut. Ne. Ne, čili druhý příspěvek není 5 minut. Pane Krejza, pan doktor Vávra to teďka jenom dovysvětlí ne, já jenom říkám, a budete mít jako zbývajících 3,5 minuty, nebojte. Dobře. Pan Vávra vám může tři čas. Dobrý den, já bych chtěl uvíct jenom jednu věc. Chyba zastupitelstva, kdysi dávno, když se to schvalovalo, tak tam nebyla, protože skutečně byly různé právní názory, vyvíjelo se to a ten judikát nejvyššího soudu, který to rozčísnul, je nedávný. To znamená, prostě české právo se vyvíjí, není to tady nikoho chyba. Další věc je, že skutečně ta změna toho prohlášení vlastníka znamená
pouze to, že se to v podstatě dává do souladu s tím současným právním názorem. A i kdybychom to do souladu nedali, tak v podstatě by platilo to, že my už teďka i bez toho, aby jsme to opravovali, nejsme vlastníci té kotelny. To znamená, my pouze chceme, aby to na katastru bylo správně zapsané a aby se to správně prostě takhle vyřešilo. Další věc je, že pokud bude s SVJ vlastníkem kotelny, tak samozřejmě to si může uzavřít tu smlouvu, s kým bude chtít. Ta věta, kterou cituje pan Krejza, nemá na to prostě žádný vliv. Děkuju. Děkuju za vysvětlení. Takže končím rozpravu a... Jo, tak pardon, pane Krejzo, prosím. Já myslím, že už nechcete, že vám to stačí. Pan Vávra nemá pravdu, že v tom... Běží mi čas, pokud křičejí. Povídejte. Nebo jste o to stopli, když jsem nemohl mluvit. Protože tady ten judikát byl v 98. Nevím, proč o tom neví, proč o tom nemluví. A tam bylo jasně napsáno v poučení, v tom odůvodnění, že ani nemůže katastrální úřad to zapsat. Čili udělal chybu zároveň i katastrální úřad. Já vám to přinesu a pak se tu příště omluvte, že jste neměl pravdu, když jste říkal, že až někdy ten judikát byl už v 98. A víte, kdy tohle město dělalo? Až daleko v 2006? Jo, takže buď jste tak mladý, že to ještě neznáte, anebo neumíte hledat v judikátech. Jedno z toho. A nebo úmyslně děláte, že to nevíte. My jsme to městu posílali, několikrát jsme o tady tom mluvili, čili byste to měl vědět. Takže končím rozpravu a prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání rozhodlo o uzavření opravného prohlášení vlastníka budovy číslo popisné 1540-1541 kapitána Jaroše v Roudnici nad Labem dle předloženého návrhu, kterým dojde k opravě zápisu nebytové jednotky číslo 1540-301 v evidenci katastru nemovitostí. Podmínkou podpisu je souhlas všech vlastníků jednotek v budově číslo popisné 1540-1541 v katastrálním území Roudnice nad Labem. Zastupitelstvo města jmenuje zástupcem za město na jednání společenství vlastníků, a teď tady mám otazník, pana Urbana nebo někoho jiného. Takže informace rada doporučila pana místostarostu Zdeňka Kubínka. Děkuji. Takže připravte hlasování, prosím. Hlasujeme, prosím, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Tento návrh byl přijat. Prosím, další bod 11. Takže dalším bodem je prodej pozemků 4168/2 a 3 v katastrálním území Roudnice nad Labem. Jsou to pozemky, které se nacházejí v blízkosti Labe pod mostem. Jsou zastavěné stavbami nebo komunikacemi ve vlastnictví povodí Labe státního podniku. Tento materiál je předkládán do zastupitelstva znovu, protože státní podnik požádal znovu o projednání této záležitosti. Svoji žádost doplnil o vlastně vysvětlení, že objekty se nachází z části v aktivní zóně. To znamená, že by tam neměla do budoucna probíhat výstavba. Možná, že v této záležitosti by mě doplnil představitel nebo zástupce povodí Labe, pan inženýr Landa. Byla tam stanovená cena dle znaleckého posudku, tržní odhad. Ta cena vycházela 326,54 Kč za metr čtvereční. Rada přesto stanovila cenu, která vlastně třikrát převyšovala cenu tržní, to znamená 1000 Kč plus DPH.
S tím, že teda žadatelé doplnili to, že tyto vlastně budovy a pozemky k tomu přilehlé slouží státnímu podniku, který samozřejmě v krizových záležitostech zajišťuje a plní úlohu záchrany obyvatel a majetku a života obyvatelstva. To je asi vše. Děkuji. Než otevřu rozpravu, tak bych požádal zastupitelstvo o vyslovení souhlasu, aby mohl vystoupit pan inženýr Landa, zástupce Povodí Dolního Labe. Připravte hlasování, prosím. Takže hlasujeme, prosím. Pane inženýr, máte slovo, prosím. Dobrý večer, vážené zastupitelstvo, pane starosto. Děkuji, že mi bylo umožněno zde vystoupit a že znovu budete projednávat tento bod, který se minule neodsouhlasil. Jak paní inženýrka v podstatě řekla vše podstatné, na malůvce můžete vidět, teď tam je třeba fotka z roku 2006 a pak tam mám ještě povodeň z loňské povodně, kdy opravdu tyto objekty se nacházejí v záplavém území a částečně v aktivní zóně. Na tomto slajdu můžete vidět pozemky, které jsou ve vlastnictví Povodí Labe. Jsou známé růžovou nebo červenou barvou. Pozemky, o které máme zájem, na nich se nacházejí stavby v našem majetku, tak podle nové právní úpravy katastrálního zákona nebo katastru nemovitostí musíme vypořádat majetkoprávní vztahy s majitelem pozemků. Na daných pozemcích se nachází jednak havarijní sklad, kde máme uskladněnou havarijní soupravu pro zneškodňování čistotářské havárie na vodním toku. Dále tam máme uskladněny záchranné čluny, které se používají při povodni. Pak nově zde máme i umístěné, uskladněné protipovodňové vaky, které se mimo jiné používají i zde v Roudnici při velké vodě. Na minulém zastupitelstvu zde vznikaly nějaké dotazy nebo nejasnosti, k čemu vlastně to potřebujeme, takže to jsme zde já i paní Ženka sdělili. Pokud máte nějaké dotazy, rád je zodpovím. Jsou nějaké dotazy na pana inženýra Landu, pan zastupitel Děžinský. Dobrý den, asi to nemáte za odměnu tady, myslím dneska, ale já mám dotaz. Je nějaký problém, pokud byste dál, jak jste byli v tomhletom majetkoprávním vztahu, to znamená, že byste pronajímali, dostali byste vlastně, máte ty stavby v pronájmu, nic se pro vás nemění. Proč usilujete o to odkoupení? Prosím. Podle nové právní úpravy katastru nemovitostí a nového občanského zákoníka my tam máme stavby a rádi bychom měli to vyřešení tak, že pozemky pod stavbou budou v našem vlastnictví. Stavby jsou naše, když se podíváte na ten obrázek teďko, uprostřed té hala je na našem pozemku, ta blíž k nám, ta je řádně zkolaudována a je na pozemku města. Poproudně navazuje pozemek, o který také máme zájem, a ten je oplocen. Zkus to přepnout. Samozřejmě, každá stavba je odstranitelná. Ne, myslím si, my ty stavby udržujeme v řádném stavu, platíme nájem, jak máme. Řekl bych, že se staráme zde o nábřeží jako nikde jinde a žádáme vás o prodej těchto pozemků. Jestli k tomu ještě můžu něco říct. Ano, prosím.
Já samozřejmě nechtěl tady působit jako prostě fanatik, který prostě jako přitroublý, který nechápe, v čem je ten problém. Jo. Ale když jsem si prostě dělal, přemýšlel jsem nad tím, zdali je tohle dobrý rozhodnutí, prostě to povodí prodat, tak jsem si prostě zaprvé kladl otázku, která teďka byla zodpovězená, proč je problém zůstávat v tomhletom vztahu. Ale zase já jako rozumím i vedení města, protože oni jsou samozřejmě držený trošičku v šachu. Povodí je relativně dost silný partner a chápu, že prostě je velmi těžké s povodím vyjednávat a nevít jim vstříc. Jo. Na druhou stranu já tady zastupuju občany města a prostě nemůžu nevidět některé věci. Zaprvé budu opakovat to, co jsem říkal minule. Ty pozemky se nacházejí prostě ve strategické oblasti města. Je to přirozený vstup do města z cyklostezky. Je to v podstatě i proti účelu, který je vymezen územním plánem, kdy tam vlastně žádné sklady podle územního plánu býti nemají. Myslím si, že prostě 90 tisíc korun, které město získá, prostě nevyváží to, že už nikdy v životě ty pozemky město zpátky nezíská. Chápu, že to je v zátopové zóně. Pro mě by bylo úplně nejlepší, kdyby tam nebylo prostě nebyly žádné budovy. Na druhou stranu se prostě myslím, že tady řešíme nebo budeme řešit další precedenci, že prostě ostatní řeknou, jak můžete prodávat veřejné prostranství, my chceme koupit taky nějaké veřejné prostranství, takže v tom já vidím největší problém. Samozřejmě nechávám to na uvážení všech zastupitelů, pokud zvážíte, že město to má prodat a že to prostě je výhodné pro občany tohoto města, tak samozřejmě už to bude prodané. No. Ne, já si jenom myslím, že... Pan ten technická. Mně přijde, že jste nevnímal, pane kolego, co je aktivní zóna. To znamená, že tam už nikdy nikdo nic nepostaví. A není to veřejné prostranství. Není to veřejné prostranství, když jsou tam budovy povodí Labe. Tak tam není veřejné prostranství, ale jsou tam budovy povodí Labe. A do těch se vy nedostanete jako do veřejného prostranství. To si tady pleteme hrušky s jabkama a děláme z toho marmeládu. Pánové, já bych přerušil vaši diskuzi. Hlásila se paní Žineka Holecká, která to chtěla vysvětlit. Já jsem chtěla pouze doplnit to, co mi říkala kolegyně Čapková, která je zde přítomná. Ona asi mě doplní, že ze zákona podle nového občanského zákoníku má povodí Labe jako vlastník vlastně stavby na cizím pozemku při případném prodeji předkupní právo. Možná, že by bylo dobré, kdyby to mě doplnila. Dobře, prosím paní doktorku o vysvětlení, doplnění. Jenom krátce, to je to, co jsme se tady bavili. Podle nového občanského zákoníku stavby se stávají součástí pozemku, to znamená, nejsou samostatnou věcí, pokud je tam totožný vlastník. Pokud je vlastník odlišný, což je v tomto případě, tak podle paragrafu 3056, což už jsou přechodná ustanovení, vlastník pozemku má vlastně i vlastník stavby předkupní právo vůči sobě. Kdybychom to prodávali, tak ano, to samozřejmě tomu rozumím. Takže to je... Děkuji. Pan Vlk se hlásí. Já jako zcela chápu, já jenom ještě chci jenom na vysvětlenou. Jestli jste si pořádně prohlížili, jak to není o pozemcích pod budovama. To jsou ještě pozemky, které jsou mimo budovy. Takže my se tady bavíme o tom, jestli ty pozemky se tam pořádně podíváme, takže do toho návrhu, tak tam není to jenom o pozemcích pod budovama. To je jedna věc. A druhá věc je, já chápu, že povodí je zřizovatel, je ministerstvo zemědělství a že to je státní podnik. Ale co když jako ministerstvo zemědělství uvažuje už dlouhou dobu, že bude privatizovat? A co pak jako městu nastane, a to souhlasím s kolegou Děžínským, že pak nastane, když se to pak zprivatizuje, tak se to tam ohradí potom a pak tam nikdo nebude moc vstupovat a řeknou, to je prostě náš jako privátní majetek a my vlastně omezíme i nějakou veškerou možnost. Samozřejmě, co říkám, je to spekulativní, já neříkám, že to tak bude.
ale ty situace můžou nastat a to je to, co já se překláním ke kolegovi Děženskému a určitě bych teď momentálně právě jinak, co říkala paní doktorka, tak souhlasím, že jako má jí předkupní právo, ale tady nejde o to, že to chceme, tady se bavíme o tom, jestli to prodáme nebo neprodáme. Já bych jenom chtěl doplnit, že podobný problém na druhé straně v zátopové oblasti, v aktivní zóně, se nesmí nic ani živej plot vysadit. Můžou tam zůstat stavby, které jsou, a nemůže se tam postavit prostě nic. Ani kemping ve sportovním areálu nemůžeme udělat. Ale hlásí se pan Krejza starší. Já se domnívám, přikláním se k panu Vlkovi, že skutečně by se mělo jednat pouze. Napravit ty nějaké nesrovnalosti se má jenom tím, že se prodá pozemek pod budovou. Pak je všechno v cajku, nemusí se prodávat zbytek. Prodat se to může kdykoliv v budoucnosti, to neříkám, že ne. Ale proč neuděláte to, co teď musíte? Prostě vyřešit ten problém pod budovou. To prodat. A pro ně, vlastně, když to budou dál užívat ten zbytek, nemusí ho vůbec kupovat, proč? Vždyť pro ně nic tím nevznikne, jak říkáte, nesmí se tam stejně stavět, takže oni tam taky nemůžou nic stavět, takže budou mít ten pozemek pod budovou, zákonu je učiněno zadost, no a zbytek zbyde. Já myslím, že pán Vlk to řekl správně. A ať si ho to užívají, když jim to pronajměte, kdybyste jim to pronali za korunu, tak se nic nestane. Jo, ať to užívají, třeba bezplatně, to je jedno, když to stejně není k využití, ale proč se zbavovat, my furt máme tendenci, tenkrát tam jste taky prodávali na Hradčanech pozemek, že tam bude cukrárna, že tohle, a nebylo tam nikdy nic, akorát to získal soukromý městský pozemek, no, to je celá sranda. Paní inženýrka Horecká se hlásila a pak teda poprosím o vyjádření na tento návrh pana inženýra Landu. Já bych to chtěla ještě dopřesnit tím, že když se podíváte na ty snímky, tak to, ty pozemky kolem, které nejsou zastavěnou tou částí, tak pokud mě tady pan Landa doplní, tak jsou spíše přístupovými pozemky k těm stavbám. Valná část těch pozemků, který vlastně užívají všichni obyvatelé, tak je vlastně ve vlastnictví Povodí Labe. Na tomto pozemku je umístěná cyklostezka. Jo. Pane Džine, prosím vás o vyjádření. Ne, tak my opravdu máme zájem jenom o ty části pozemky, nebo o pozemky, na kterých je ta budova. Když si vezmu ten pozemek blíže k mostu, lomeno dvěma, tak to je v podstatě celý zastavěný naším oplocením nebo naší stavbou. Pozemek lomeno tři, tak tam zbyde takový trouhelníček nebo cípek, o kterým když se zastupitelstvo usnese, tak my o něj zájem nemáme, ale pokud, tak bychom ho koupili klidně celý. A udržovali ho tak, jak ho udržujeme stále, v posledních 20 let. Děkuji. Hlásí se někdo ještě do rozpravy? Takže zazněl tady... Ještě bych teda doplnil, ano. Že opravdu neuvažujeme o tom, že bychom tam otevřeli nějakou cukrárnu nebo prodejnu hot dogů nebo něco podobného. Jde o to, jestli by to tam někdo chtěl provozovat, jo? Jestli za posledních 10 let to bylo celý totálně pod vodou. Třikrát. Není návrh, nelze. Takže protinávrh nebyl, končím rozpravu a prosím? Tak. Zastupitelstvo města se rozhodlo neprodat a tak dále. Jednoduše. Neprodat. Prostě neprodat. Dobře. Nechávám, připravte hlasování teda. Pane magistře, můžete specifikovat a upřesnit, protože neprodat, aby to je to ve opačném gardu. Teďko. No. No. Doporučuji neprodat. Zastupitelstvo po projednání rozhodlo neprodávat pozemky parcelní číslo
4168/2 a parcelní číslo 4168/3 povodí Labe, Hradec Králové. Připravte hlasování. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Tento návrh nebyl přijat, prosím teda původní návrh. Hlasování je zřejmé, že bych ho ani nemusel číst, ale zastupitelstvo města po projednání rozhodlo o prodeji pozemku parcelní číslo 4168/2 o výměře 76 čtverečních metrů a parcelní číslo 4168/3 o výměře 205 čtverečních metrů v katastrálním území Roudnice nad Labem, povodí Labe, státní podnik se sídlem Víta Nejedlého 951 503 Hradec Králové za cenu dle znaleckého posudku ve výši 326,54 koruny za čtvereční metr, celkem to činí 91 760 korun plus náklady na převod plus náklady na zhotovení znaleckého posudku ve výši 1200 korun. Připravte hlasování, prosím. Hlasujeme, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. To je málo. Tento návrh nebyl přijat, není? Byl? 11. Tak někdo hlasoval později. Nás napínáš. Ne, tak... Takže návrh byl přijat. Ale ty jsi pokerový hráč, tohle nedělej. Ne, ještě běžel čas, možnost hlasování. No. Takže dalším bodem, prosím. Dalším bodem je zřízení věcného břemene služebnosti cyklostezka. My jako město Roudnice nad Labem jsme realizovali výstavbu cyklostezky Libotenice Hrobce Židovice Roudnice nad Labem. Podmínkou poskytnutí dotace Státního fondu dopravní infrastruktury bylo uzavření smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene a narovnání majetkoprávních vztahů. Takže z tohoto důvodu jsme oslovili povodí Labe s tím, že byl vypracován návrh smlouvy o zřízení věcného břemene. Pokud zastupitelstvo, doufám, že tento návrh schválí, tak uzavřeme vlastně administrativní část, co se týká vyúčtování cyklostezky a splníme tak podmínky dané tímto fondem. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nehlásí se nikdo. Prosím, návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání rozhodlo o zřízení věcného břemene služebnosti umístění stavby cyklostezky ve prospěch města Roudnice nad Labem na pozemcích dle geometrického plánu parcelní číslo 2894/11, 2898/6, 2892/2, a 2893/7 vše v katastrálním území Roudnice nad Labem s povodím Labe, státní podnik, identifikační číslo 70890005 se sídlem Víta Nejedlého 951/8 Hradec Králové za jednorázovou úhradu ve výši 1000 korun plus DPH. Připravte hlasování. Hlasujeme, prosím, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Tento návrh byl přijat. Děkuji. A prosím, poslední bod, paní inženýrko.
Předposlední bod? Předposlední. Je to bod H, jedná se o rekonstrukci alie 17. listopadu. To je záležitost, o které tady už v počátku hovořil pan místostarosta Kubínek. Město Roudnice nad Labem opětovně požádalo o přidělení dotace z regionálního programu soudržnosti ROP Severozápad. Tento projekt byl zatím vyhodnocen jako projekt ve zvláštním režimu, proto aby mohla pokračovat administrace a byla uzavřena smlouva o poskytnutí dotace, je nutné odsouhlasit podání té žádosti tak, jak je to tam navrženo v usnesení, zároveň s tím provést některá rozpočtová opatření. Otevírám rozpravu na toto téma. Nehlásí se nikdo, takže prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání. Za prvé souhlasí s podáním žádosti o dotaci do ROP Severozápad na akci alej 17. listopadu moderní dopravní tepna. Výše celkových nákladů projektu činí 26 179 000 692,22 koruny. Za druhé schvaluje zajištění financování projektu, výše spolufinancování města činí 15%, to je 3 831 950 korun. Zajištění předfinancování projektu ve výši celkových nákladů v 100% výši, to je 26 179 692,22 koruny. Za třetí souhlasí s podmínkou, že u projektu ROP Severozápad na akci alej 17. listopadu moderní dopravní tepna předmětná smlouva o poskytnutí dotace nebude mít garantovanou minimální hranici dotace. Maximální dotace však bude odpovídat výši požadavku a deleguje projednání a uzavření smlouvy o poskytnutí dotace na radu města. Zastupitelstvo města ukládá vedení města na příštím zasedání informovat o obsahu smlouvy. Ještě kousek. Nevidím. Ne, materiály jsou v pořádku, pan magistr Pem už to má. No teď jo. Za čtvrté zastupitelstvo města schvaluje 7. rozpočtové opatření 2014, a to z rezervy poskytnout 22 730 000 a zatížit rozpočet právě financováním této částky ve výši 22 730 000. Děkuji. Připravte hlasování. Hlasujeme prosím, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Hlasovali všichni? Ne, teď. Takže tento návrh byl přijat 15 hlasy. Prosím další bod. Žádost o pozemek výstavby haly od Basketbalové akademie 2006. Je to bod, který byl dodatečně zařazen na jednání zastupitelstva. Tento materiál jste dostali čerstvě na stůl jako aktualizovaný, protože jsme se vyžádali stanovisko k této záležitosti od dozorového orgánu Ministerstva vnitra České republiky. A z tohoto důvodu pan doktor Vávra materiál, který zpracovával kolega já a paní magistra Tereza Fischerová, byl doplněn tak, aby byly jasně delegované pravomoce, dále, aby byly jasně specifikované některé podmínky v nájemní smlouvě. Já se domnívám, že předtím, než budete projednávat tento materiál, byste měli ještě rozhodnout o tom, že si stahujete na sebe podle paragrafu, a doufám, že mě když tak pan doktor doplní, 84 odstavec 4 zákona obcí, jste si vyhradili právo, abyste rozhodli, projednávali o této záležitosti.
Děkuji. Otevírám rozpravu. Pan Pazourek, prosím. Nejdřív to hlasování, přesně. Pardon. No. Takže prosím, nyní zastupitelstvo města po projednání si vyhrazuje pravomoc samostatné působnosti obce dle paragrafu 84 odstavec 4, to je rozhodnout o zřízení práva stavby. Děkuji, připravte hlasování. Hlasujeme, prosím. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Tento návrh byl přijat. Děkuji. Takže prosím, pane Pazourku. Tak. Dobrý večer, dámy a pánové, vážení zastupitelé. My jsme vytvořili takový krátký dokument, vlastně, ve kterém v krátkosti sdělím, o co nám jde. Budu se snažit opravdu být stručný a i ve svém čtení rychlý. Basketbalová akademie vznikla v roce 2006 za účelem sportování co největšího počtu dětí a mládeže z našeho města a jeho okolí. Náš sportovní program jsme nabídli dětem prostřednictvím spolupráce s první základní školou Karla Jeřábka. V letošním roce nastupuje do první třídy základní školy dalších 20 minibasketbalistů do v pořadí již 8. sportovní třídy. Celkem dnes sportuje basketbalové akademii 2006 Roudnice nad Labem více jak 240 dětí mladších 14 let, kterým se věnuje 12členný trenérský tým. Dnes odpoledne probíhal i dětský den spojený se zápisem nových dětí, takže čísla asi už nejsou aktuální. Podle mých informací se dnes přihlásilo dalších 30 dětí do sportování v basketbalové akademii. Družstva basketbalové akademie Roudnice nad Labem reprezentují naše město v krajských a republikových soutěžích. Basketbalová akademie je dvojnásobným vícemistrem České republiky v minibasketbale a v loňském roce jsme byli pořadateli národního finále mladšího minižactva, na kterém jsme obsadili třetí místo v rámci celé České republiky. Naše týmy v kategoriích U14 a U15 jsou účastníky celostátní žákovské ligy České basketbalové federace. Již v roce 2008 už jsme viděli, že je o sportování v naší organizaci velký zájem. Začali jsme tedy řešit budoucnost. Hledali jsme vhodný prostor pro výstavbu sportoviště, neboť členská základna se rozrůstala geometrickou řadou. Postupně jsme zmapovali situaci stávajících sportovišť vhodných pro naše sportování. Bohužel sportovní hala pod Lipou byla během té doby dvakrát zaplavena povodní a vyřazena z provozu a i její poloha a vzdálenost je velkou překážkou pro sportování roudnických dětí. Druhé sportoviště u Tyršova stadionu je v soukromém vlastnictví a všechny snahy o dohodu mezi majiteli a majiteli pozemku TJ Sokol vždy ztroskotaly. Po několika pokusech o zmapování možností jednotlivých pozemků v okolí sídliště, ze kterého se logicky rekrutuje největší část u nás sportujících dětí, dnes žádáme zastupitelstvo města o dlouhodobý pronájem s právem stavby na pozemku číslo 3204/157 asfaltového hřiště, vedeného v územním plánu jako prostor pro sport a rekreaci. Postupně byly splněny všechny zákonné podmínky pro uskutečnění našeho záměru. Získali jsme vyjádření ministerstva vnitra o skončení doby udržitelnosti předchozího projektu. Poté byl záměr vyvěšen na úřední desce. Byl pořízen tržní odhad nemovitosti včetně nájmu pro porovnání, abychom nepřekročili míru veřejné podpory de minimis, jak doporučil Úřad pro ochranu hospodářské soutěže. Rádi bychom v první fázi hřiště zrekonstruovali, současně bychom začali s pracemi na projektové dokumentaci a získávání finančních prostředků na výstavbu nového sportoviště. Na základě společného jednání byla vytvořena smlouva o dlouhodobém pronájmu s právem stavby. Obsahuje 4 základní body. Za prvé teda basketbalová akademie se zavazuje platit nájemné v navrhované výši 3000 korun. Basketbalová akademie za druhé se zavazuje investovat do pozemku částku 200 000 korun v prvních 7 letech pronájmu. Za třetí nájemce získává právo stavby sportoviště. A za čtvrté pozemek po celou dobu realizace projektu zůstává v majetku města Roudnice nad Labem, což si myslím teda je hodně důležité pro hlavně takový ten náhled na celou tuhletu akci i z hlediska veřejnosti a ostatních oddílů v našem městě.
Ostatní body smlouvy podrobně specifikují jednotlivá ustanovení, takže máte možnost si do nich nahlídnout. Jménem všech dospělých i nedospělých členů Basketbalové akademie 2006 Roudnice nad Labem vás žádám o dnešní schválení této smlouvy. Děkuji za pozornost. Děkuji. Hlásí se někdo do rozpravy k tomuto tématu? Nehlásí. Pan Cihla, prosím. Tak já mám jenom jeden dotaz. Proč je ten nájem 60 let? Nebo jak jste všichni došli k 60 letům? Rád odpovím, pokud teda je to otázka na mě, tak my jsme se snažili už v tom požadavku od začátku vlastně nastolit takový časový požadavek nebo takovou časovou souslednost, aby vlastně jsme překročili maximální možnou dobu udržitelnosti projektů, které se pohybují vlastně i z evropských peněz, i z peněz třeba Basketbalové federace evropské kolem 30, 40, maximálně 50 let. To znamená, těch 60 let je taková jakoby ochranná lhůta, aby bylo pár let předtím a pár let potom, aby opravdu jsme se nedostali do časového presu s tím, že teda bychom rádi do Roudnice peníze na sportoviště přivedli. Jako lhuty z dotace jsou jako... Doba udržitelnosti 50 let? Jsou nastavené třeba i 45, 48 dokonce. Aha, existují. Tak to jo. No. Ne, já jsem jenom k tomu chtěl říct jednu věc. Faktem je, že pokud jak se město zaspalo, nestavilo, nebylo aktivní, tak je potřeba jako převést tyto aktivity na subjekty, které mají zájem samozřejmě stavět a mají zájem tyhle ty věci dělat. Mě právě překvapila ta doba nájmu, to mi připadalo poměrně hodně, protože i z hlediska získávání peněz, pokud vám půjčí banka nebo privátní sponzor, tak samozřejmě zkoukají na návratnost a návratnost zhruba 15 let. Jako co se týče dotace, tak samozřejmě tam je to něco jiného. No. Dobře, tak to je jedna věc. Druhá věc je, že jediný teda, co si myslím, že by bylo asi dobrý, je před zahájením stavby doložit, že ty peníze opravdu máte. Jo, to znamená nějaký příslib od banky, od sponzora, od dotačního programu nebo něco takového. Pokud to bude, tak je jistota, že se to postaví a pak si myslím, že by neměl být problém to schválit. Já si myslím, že v tomhle tom vám asi dám za pravdu, to jsme tady všichni zajedno, protože jsme všichni, jak už jsem kolikrát říkal, roudničáci a nechceme tady mít nějakou s prominutím ratejnu, ale chceme mít tady pořádnou věc od začátku až do konce. A já tady zopakuju i to, co jsem jednou říkal tady, když jsem tady byl naposledy, že bychom rádi samozřejmě první krok udělali, že se sejdeme se všemi oddíly v Roudnice, který působí od horolezců až po volejbalisty a sokoly, abychom prostě, pokud budeme něco takového v Roudnici dělat, tak aby to mělo nějakou hlavu a patu, aby to nebylo šitý horkou jehlou. Tak. Hlásí se paní inženýrka Horecká, prosím. Já bych to ještě chtěla doplnit o jednu záležitost, protože ten nový materiál, tak jak byl množen, tak aby zbytečně se nemnožily další papíry, tak jsem si povšimla teďka, že kolegyně k tomu nedala vyjádření paní doktorky Zezavé, ředitelky základní a mateřské školy ve Školní ulici, tak doufám, že ho máte v těch předchozích materiálech. Jo, děkuji. Ještě někdo do rozpravy na toto téma? Nehlásí se nikdo. Prosím, pan Děžinský. Já mám jenom drobný dotaz. A samozřejmě v našem zájmu je, aby nakonec se nestalo to, že budeme mít například polorozestavěnou halu a nebudeme vědět, co s ní, protože samozřejmě vy jste obecně prospěšná společnost, je to tak. To znamená, může se stát, že samozřejmě všechny náklady na případné odstranění nějaké takové stavby, nejde bože, kdyby mu tomu došlo, ale všichni vám držíme palce, aby to tak nebylo, aby to samozřejmě na to město nepadlo. Já jsem se tady díval, tady je v paragrafu 6, skončení nájemního vztahu, výpovědi bez udání důvodu. Já to přečtu jenom a poprosil bych potom právníka nebo i vás, jestli byste mi to mohli vysvětlit. Pronajímatel je oprávněn v případě, že nedojde k naplnění článku 8, to znamená zahájení stavby, nájem sjednaný do této smlouvy po 25 letech ukončit bez udání důvodu. A mě by zajímalo, jestli to je po 25 letech od toho okamžiku, kdy nedojde, to znamená po 32 letech, nebo
jak to bude počítáno? To mi není úplně jasný. Já to rád osvětlím, protože tu smlouvu jsme teda dávali dohromady. Je to samozřejmě od začátku toho, je to od začátku toho pronájmu. To znamená, my tam samozřejmě v té smlouvě jsou nastoleny ty dvě linie. To znamená, jedna linie je, pokud bychom nestavili a zůstali bychom v pronájmu. To je tenhle ten případ, tak aby jsme po 25 letech už neblokovali pozemek, tak je tahle ta možnost ze strany města dát výpověď. Tu si myslím, že je správný v případě, že budeme stavět, to znamená, máme právo stavby a musíme do 7 let zahájit stavbu, tak nastane ta druhá varianta. To znamená, těch 25 let se samozřejmě stavuje od začátku, to znamená třeba od zítřka, by se dalo říct. Děkuji. Ještě někdo se hlásí do rozpravy na toto téma? Nehlásí. Jo, cenu nájemného, pane magistře, prosím. No, tak. Takže. Takže navrhni to, ať to tam může pan magistr do toho dopsat. Já bych chtěl jenom zakomponovat do článku 8, nový bod 7, že před zahájením stavby doloží finanční připravenost, to znamená příslib od banky, od sponzora, že peníze jsou připraveny na stavbu. To tam není. Aby se nezačalo stavět a pak se postavilo 10% z toho. Zopakovat konkrétně, který článek a který bod? V článku Římská 8 by musel vzniknout asi nový bod číslo 7, kde by bylo specifikováno, že před zahájením stavby prokáže finanční připravenost ke stavbě. Já nevím, jestli to je nějak, jako je to problém, nebo ne. Ne. Naopak, nezačneme. No, pan doktor by mohl. Dobře, já jsem nějak to schopen doplnit, jestli to. Tak, ano, prosím. Takže rovnou do té smlouvy tady na místě. Tak. Dobře, tak já to tady doplním do své smlouvy, takže tady bude nový bod 7. A bude zde stavebník je povinen před zahájením stavby doložit povinnému, což je město, že má dostatek finančních prostředků na provedení stavby, na dokončení stavby. S tím, že do bodu 5, kde jsou důvody k ukončení té smlouvy, doplníme, že v případě, že by toto nedoložil, tak město je oprávněno tu smlouvu ukončit, aby to bylo vymahatelné. Pokud řekneme, jenom bych, pardon, říct, ne dokončení stavby, ale realizaci stavby. Na realizaci stavby. Já bych byl také spíš pro provedení stavby. Na provedení stavby. A do bodu, do odstavce 5 se doplní do první věty. V případě, že stavebník bude v případě odstavci, že poruší tuto povinnost, v článku 7 je povinný oprávněn to právo stavby zrušit. Tak. Dobře. Děkuji teda. Jo, my
a poprosím pana magistra návrh na usnesení s tím, že smlouva bude upravena tak, jak teď přednesl pan doktor Vávra. Takže já přečtu protinávrh pana Cihly. Zastupitelstvo města souhlasí se zřízením práva stavby na parcele číslo 3204/57 v katastrálním území Roudnice nad Labem dle předloženého návrhu smlouvy o nájmu pozemku a zřízení práva stavby na pozemku parcelní číslo 3204/157 v katastrálním území Roudnice nad Labem s basketbalovou akademií 2006, identifikační číslo 27034437 se sídlem na kolečku 2422 Roudnice nad Labem. Výše nájemného a úplaty za zřízení práva stavby je sjednána nižší než obvyklá s ohledem na zájem města vytvářet podmínky pro sport ve městě, jak předpokládá paragraf 6 zákona 115/2001 sbírky, zákon o podpoře sportu. Zastupitelstvo města doporučuje radě města rozhodnout o uzavření smlouvy o nájmu pozemku a zřízení práva stavby na pozemku parcelní číslo 3204/157 v katastrálním území Roudnice nad Labem s basketbalovou akademií 2006, identifikační číslo viz výše se sídlem na kolečku 2422 Roudnice nad Labem dle předloženého návrhu smlouvy s tím, že výše nájemného dle článku římská 3 odstavec 1 této smlouvy bude 3000 korun ročně. Pozor, jo. To ne. S tím, že do smlouvy byl doplněn článek římská 8, bod číslo 7, dle návrhu pana Cihly. Takže basketbalová akademie 2006 před zahájením stavby prokáže městu dostatek finančních prostředků na provedení stavby. Děkuji. Připravte hlasování, prosím. Hlasujeme, kdo je pro, kdo je proti, zdržel se. 18. Tento návrh byl přijat. Děkuji. Takže to je poslední. A dalším bodem je bod číslo 12. Je to odbor pana tajemníka a materiál za A volební řád jsme vyřadili. Prosím, pane tajemníku, bod B. Paní Kyšová, prosím. Takže dobrý večer. Já mám poslední bod a to je rozdělení finančního příspěvku z Ministerstva kultury na opravy památkově chráněných objektů. Na základě anketního dotazníku, který jsme zaslali na Ministerstvo kultury loni v listopadu, máme pro letošní rok příslib na poskytnutí finančního příspěvku v rámci programu regenerace městské památkové zóny ve výši 525 000 korun. Pracovní skupina při městské památkové zóně na svém jednání tento příspěvek rozdělila na 4 objekty památkové péče. Rada města na svém jednání dne 21. května 2014 pod číslem 486/2014 toto rozdělení projednala a doporučila zastupitelstvu města takto schválit. Jedná se o kostel narození Panny Marie v Roudnici nad Labem Komenského a zde se budou restaurovat dva opěrné pilíře na severní straně kostela. Celková cena je 236 210 korun, příspěvek Ministerstva kultury je 100 000 korun, podíl města je 24 000 korun a vlastník zaplatí 112 210 korun. Dále je tu starý židovský hřbitov Třebíského ulici v Roudnici. Zde se pokračuje v restaurování historicky cenných náhrobků. Celková cena oprav pro letošní rok je 140 tisíc, příspěvek Ministerstva kultury je 60 tisíc, podíl města 15 tisíc a vlastník zaplatí 65 tisíc. Farní úřad Církve Československé husitské, číslo popisné 60 na Husově náměstí, zde proběhne druhá etapa opravy střechy včetně klempířských prvků. Celková cena je
oprav je 201 000 korun, příspěvek Ministerstva kultury je 100 000 korun, podíl města je 20 600 a vlastník zaplatí 80 400. A posledním objektem je měšťanský dům číslo popisné 38 na Karlově náměstí, kde bude oprava fasády a střechy domu, včetně oken a výkladů. Celková cena oprav je, včetně DPH je 787 845, ale tady musíme tu DPH zaplatit, protože to není předmětem příspěvku. Takže příspěvek bude 265 000 a podíl města není, to je, protože jsme vlastníky, tak dáme 522 845 korun, včetně DPH. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nehlásí se nikdo? Ne. Takže poprosím, pane magistře, poprosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání schvaluje rozdělení finančního příspěvku Ministerstva kultury České republiky na opravy památkově chráněných objektů ve výši 525 000 a poskytnutí povinného podílu města na tyto památky dle projednané tabulky. Připravte hlasování, prosím. Můžeme hlasovat, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Tento návrh byl přijat. Děkuji. Posledním bodem je zakončení jednání. Já bych vám všem chtěl poděkovat za trpělivost, že jste tady vydrželi těch 6 až 4 hodiny. Přeju vám dobrou noc a klidnou cestu domů. Naschledanou.